Já upřímně, když jsem šla na casting, tak jsem věděla, že Rytmus bude mít vždycky se mnou problémy. Já prostě prosazuju svůj styl, svou muziku, kterou mám ráda, a hned, když se mě ptali, tak jsem říkala, koho se nejvíc bojím. Říkala jsem Rytmuse, jak bude tolerovat, jak bude, prostě, jak bude ten jeho kompromis ku mně. Já prostě mám svůj styl, líbí se mi to, nevím, proč bych to neměla prosazovat, a stojím si za tím. Stojím si za tím, že je to prostě dobrý styl, jakože. Alebo vyšla by si do spolupráce s Rytmusem? Já upřímně asi ne, protože to není moje parketa, jeho hudba. Já jsem tolerantní, nevadí mi to poslouchat, vůbec ne, ale já bych si to sama třeba doma vůbec nepustila, jeho muziku. Mě to nějak, mě to nefascinuje, mě to ničí, no. A s kým skoro, co by si strihla duet? Jejda, tak já hrozně uznávám Gabinu Svalbu jako textařku a strašně se mi líbí Helena Zoťová jako zpěvačka a Pavel Habera jako celkově muzikant a člověk, který hudbě rozumí.